Dobré ráno. Matoušovo evangelium, 6. kapitola, verš 1 až 8 a 16 až 18. Varujte se konat skutky spravedlnosti před lidmi, jim na odiv, jinak nemáte odměnu u svého Otce v nebesích. Když prokazuješ dobrodiní, nechtěj budit pozornost, jako činí pokrytci v synagogách a na ulicích, aby došly slávy u lidí. Amen, pravím vám, už mají svou odměnu. Když ty prokazuješ dobrodiní, ať neví tvá levice, co činí pravice, aby tvé dobrodiní zůstalo skryto a tvůj Otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. A když se modlíte, nebuďte jako pokrytci. Ti se s oblibou modlí v synagogách a na nárožích, aby byli lidem na očích. Amen, pravím vám, už mají svou odměnu. Když se modlíš, vejdi do svého pokojíku, zavři za sebou dveře a modli se k svému Otci, který zůstává skryt. A tvůj Otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Při modlitbě pak nemluvte na prázdno jako pohané. Oni si myslí, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nebuďte jako oni. Vždyť váš Otec ví, co potřebujete, dříve než ho prosíte. A když se postíte, netvařte se utrápeně jako pokrytci. Ti zanedbávají svůj vzhled, aby lidem ukazovali, že se postí. Amen, pravím vám, už mají svou odměnu. Když se postíš, potři svou hlavu olejem a tvář svou umyj, abys neukazoval lidem, že se postíš, ale svému Otci, který zůstává skryt. A tvůj Otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Ježíš nás v tom dnešním textu, v té dnešní části kázání nahoře, varuje, abychom se nestali karikaturami zbožnosti. A docela dobře si umím představit Pavla Kantorka, jak maluje podle té Ježíšovy předlohy. Nějakého dobrodince, který stojí v koupelně před zrcadlem a ve světle těch žárovek se uklání svému obrazu v zrcadle. A je opravdu dobrodincem, který pravidelně přispívá na chod nejrůznějších prospěšných organizací, na práci s bezdomovci nebo na boj proti rakovině. Jeho motivací je ale spíš společenská prestiž, nepomoc jako taková. Touží po ocenění druhými lidmi a touží po záři reflektorů. A tak každý večer stojí před zrcadlem a s kartáčkem v ruce místo mikrofonu nacvičuje děkovné projevy a skromné výrazy a představuje si, že přebírá nejrůznější řády a plakety a skromně se uklání a lehce rozpačitě se usmívá, když mu jeho imaginární obecenstvo ve stoje tleská a gratuluje k jeho štědrosti. A když se pak ve skutečnosti opravdu dočká nějakého toho ocenění za tu svou štědrost, tak prožívá sedmé nebe a rozplývá se blahem nad tím, že druzí ví, co on udělal a jaký on je a je moc spokojený, že se mu splnil ten jeho sen, který si přehrával před zrcadlem každý večer. A Ježíš nás v tom dnešním kázání varuje, abychom se nestali právě takovými karikaturami. Abychom naše životy nežili více před lidmi nebo před sebou samými, než před Pánem Bohem. Abychom naši víru skutečně žili, ne hráli. Abychom nehráli jen naše křesťanství pro druhé. Aby to naše sedmé nebe nespočívalo v pozemských oceněních, ale abychom se těšili na Boží odměnu. Abychom čekali více od Pána Boha než od lidí. Možná bych se to také dalo shrnout, abychom pustili Pána Boha ke slovu před našimi vlastními slovy nebo před slovy druhých lidí.
A tím úvodním obrazem, tou karikaturou, nechci zjednodušovat. Karikatura záměrně zvýrazňuje určité rysy. A náš život je takový, že žijeme ve vztazích s druhými lidmi, s lidmi, kteří jsou viditelní, a je celkem přirozené, že očekáváme na jejich reakci. A jejich pochvala nebo ocenění je určitě motivující a není hned špatné považovat ji za něco zlého. Náš život žijeme ale nejen před viditelnými lidmi, ale také před viditelným Bohem. A Ježíš nás vyzývá, starejte se hlavně o viditelné, o neviditelného Pána Boha. Starejte se o to, jaký je váš život před vaším nebeským Otcem. Ta dnešní část kázání nahoře, které pročítáme už několik posledních týdnů, ta dnešní část se skládá z 8 veršů, prvních veršů 6. kapitoly a potom ještě ze 3 veršů a mezi nimi leží modlitba Páně. Té modlitbě Páně se budeme věnovat někdy jindy. Ty dnešní verše jsou takhle vybrány pospolu, protože jsou tematicky dobře propojeny. Ježíš na 3 příkladech, na dobrodiní, modlitbě a půstu, vyzývá k upřímnému a hlubokému vztahu k Bohu a varuje před duchovní pýchou. A první verš té 6. kapitoly je i nadpisem toho dnešního tématu. Varujte se konat skutky spravedlnosti před lidmi jim na odiv. Jinak nemáte odměnu u svého Otce v nebesích. A takové usměrnění potřebují Ježíšovi následovníci slyšet. V té předchozí části kázání nahoře slyšeli učedníci hodně výzev k radikálně novému životu podle měřítek Božího království. Jak mají jednat a nejednat, co mají činit a co nečinit, aby dosáhli té hojnější spravedlnosti. A učedník pak mohl propadnout falešnému dojmu, že jde o jeho výkon. Že nyní má on sám ze své cíly svým vlastním výkonem ohromit svět. Že má světu předvést, jak takové Boží království vypadá. Možná mohl také propadnout dojmu, že musí druhým rázně a vehementně ukázat výdobytky Ježíšovy víry, jaké benefity přináší, aby druzí nepřehlédli dobré důsledky a víry si náležitě vážili. Učedníci jsou možná ohroženi také tím, že v misijním zápalu budou představovat své viditelné životy, a že nakonec místo o neviditelném Bohu budou mluvit více o sobě samým, nebo jen o sobě samých. Prostě a jednoduše učedníci jsou ohroženi tím, že budou Boží království budovat bez Boha. Že budou chtít vidět svět hojnější spravedlnosti bez kontaktu s neviditelným Bohem. Že zahlédnou jen sami sebe a druhé lidi, ale ne Pána Boha. A proto potřebují učedníci připomenout, a proto teď Ježíš káže, centrem vašich životů je Bůh. Před ním žijte svůj život. A Ježíš v tom kázání zdůrazňuje Boží skrytost a neviditelnost. Snad právě proto je někdy tak snadné zapomenout, že Bůh se také dívá, tak jako se dívají lidé. A pokud je náš životem divadlem, náš život divadlem a my jsme herci, tak pak ať je to tak, že naším oblíbeným diváctvem a naším kritikem je Bůh Otec. Ta Boží skrytost je nám ale dána především za příklad. I Bůh Otec zůstává se svým jednáním skrytý.
Mnoho lidí si ani nevšimne, jak je milosrdný, jak dává déšť a vláhu na dobré i zlé. Netuší, jakým Pán Bůh naslouchá. Tak je pro Kristova následovníka Boží skrytost inspirativní. A je inspirativní i v očekávání odměny. Ani Pán Bůh nečeká pochvalu a potlesk od lidí. Miluje je, aniž by čekal na ten závěrečný aplaus. Přichází mezi ně, aniž by čekal uznání. A místo uznání se mu dostává odsouzení. A místo plaket a řádů poprava. Kdyby dal na lidská přání a tužby své doby, kým by se stal, možná politikem, možná vojevůdcem, ale co by pak světu přinesl? Byla by to láska a naděje a odpuštění a nový život? Bylo by to to skutečné Boží království? Boží odměnou za jeho lásku je především láska sama. C.S. Lewis to vysvětluje takto. Peníze nejsou přirozenou odměnou za lásku, proto nazýváme prospěchářem muže, který si bere ženu pro její peníze. Ale manželství je řádnou odměnou pro skutečného milence. On není prospěchářem, když touží po manželství. Přiměřené odměny nejsou jednoduše spojeny s činností, za kterou jsou dávány, ale jsou v samotném cíli této činnosti. Bůh tedy miluje člověka z čisté lásky, pro lásku samu, nezištně, bez potřeby potlesku. Ježíš své učedníky a nás vede právě k takové lásce k Bohu. A varuje učedníky i nás před různými možnými pokrouceními lidského srdce, které má tu tendenci sklouzávat od lásky k sebelásce, od pravdivosti ke lži, od upřímnosti k pokrytectví. A jako první oblast, kde jsou křesťané ohroženi pokrytectvím, uvádí Ježíš skutky spravedlnosti, dobrodiní, něco milosrdného, například dávání darům nebo pomoc potřebným. A četli jsme, že Kristovi učedníci mají jednat milosrdně. Četli jsme blaze milosrdným. Ale když vhazují do chrámové pokladny, nemají jejich mince okatě zacinkat, aby každý slyšel, kolik jich tam padlo. Nemají milovat lidskou slávu víc než slávu Boží, protože pokud tomu tak je, tak se dočkají jen té lidské slávy, jen toho lidského potlesku, ničeho dalšího. Kristův následovník se nepředvádí před druhými ani sám před sebou, jeho levice neví, co činí pravice. Nevzlíží se v zrcadle, aby se vynadíval na svou štědrost a dobrotu. Jediné měřítko, které je pro něj podstatné, je měřítko Božích očí. A můžeme být klidní, říká Ježíš, Bůh vidí i věci, které před světem zůstanou skryté. On totiž vidí do našeho srdce. A myslím si, že takový přístup, takovéto uvědomění nás může velmi osvobodit. Naše jednání nemusí záviset na hodnocení světa, na různých anketách, veřejné mínění, na popularitě, na marketingové síle, na umění se prodat. Nezáleží na tom, zda děláme něco atraktivního před druhými, co ocení naše okolí. Pro nás může být určující jen to vědomí, že Bůh ví, že to děláme pro něj, že děláme před ním dobrou věc. Možná jsme narazili na člověka, kterému se mohla zdát naše podpora dobročinného spolku nebo naše nadšení pro nějakou věc jako bláznovství nebo jako zbytečné. Ale pokud to srdce pro tu věc máme a pokud nás k tomu Pán Bůh vede, tak se nenechme odradit. Pán Bůh to vidí.
Jde o vnitřní postoj, o postoj srdce, aby bylo prosté okázalosti. Ježíš neříká, abychom skryli veškerou dobročinnou činnost, to by se nemohla ta mezilidská pomoc nějak jinak prezentovat, ztratila by se ta možnost inspirovat další lidi. Spíše nejde o naše, nebo jsme verováni před naším úzkostlivým skrýváním, nejde o to, abychom úzkostlivě skrývali tu naši štědrost. Dnes po bohoslužbě bude probíhat ta sbírka kabátů, o které jsme psali v e-mailu, a sestry Hamplovy tam budou sedět a vybírat ty kabáty pro bezdomovce nebo potřebné, tak není to tak, že bychom měli hledat nějakou cestu, jak ty kabáty schovat. Třeba je zapomenout v té šatně a oni si je pak pozbírají, nebo je v nějaké anonymní krabici je strčit před dveře. Ježíšovi jde o postoj našeho srdce. Jde o náš vztah k Pánu Bohu. Jde o vědomí toho, že jednáme milosrdně, protože Bůh byl první milosrdný k nám. A nic na tom nezmění ocenění ani odmítnutí druhými lidmi. A druhá oblast, kterou Ježíš jmenuje, kde jsou křesťané ohroženi pokryteckou okázalostí, je modlitba. Hrozí, že namísto k Bohu se budou modlit jen na oko, před druhými, aby ostatní viděli jejich zbožnost, jako ten farizeus v jednom Ježíšově podobenství. Postavil se pěkně dopředu, stál před lidmi a srovnával se s nimi. Díky, že nejsem jako ti druzí, díky, že nejsem jako ten celník tam vzadu. A ten farizeus byl Bohu daleko, i když si myslel, jak je mu blízko. V modlitbě jde ale o kontakt s Bohem, ne s druhými lidmi. Náš vztah k němu. A je velmi intimní, protože Pán Bůh vidí, co je skryto. A Bůh chce hovořit s námi. Nezajímá ho naše předvádění se, ať už se předvádíme před druhými nebo před sebou. A ono by se dalo lecos předvést. Při společných modlitbách ukázat svou zbožnost, svou pokoru, svou zapálenost, ukázat to, že jsem kázání porozuměl, nebo že také umím kázat, nebo vyčinit bratru za jeho jednání. A nejde o to se krásně a vzletně modlit. Pán Bůh není zvědavý na zbožné řeči, ale na hluboký vztah k němu, na rozhovor v modlitbě, na hledání jeho vůle. A proti tomu je ale potřeba říci, že jde opět o to uvědomit si smysl modlitby. Jde o to prozkoumat nastavení našeho srdce. Ježíš totiž nechce zrušit společné modlitby. Protože modlitba společenství je přece radostí a vzájemným pozbuzením a sám jsem byl kolikrát rád, že moje zamotané kázání bratr v modlitbě zase rozmotal. Ježíš nás chce pozbudit k upřímnosti. A tak tedy prosím, upřímně se v modlitbách obracejme k Pánu Bohu i ve společných modlitbách. A když mluví o modlitbách, ještě zvlášť ukazuje na zbytečnou mnohomluvnost. Vždyť váš Otec ví, co potřebujete dříve, než ho prosíte. A Pán Bůh ví, co potřebujeme, tak se ho nesnažme přemluvit a přesvědčit o své pravdě. Poslouchejme, co nám on chce sdělit. Zkoumejme, zda jsou naše prosby v souladu s Boží vůlí. Vždyť Pán ví, co potřebujeme. Možná i proto říkáme, ne pojďme se modlit, ale pojďme se stišit k modlitbám. Utichnout, abychom v modlitbě nepřeslechli Boží hlas kvůli té naší mnohomluvnosti. Abychom se nesoustředili na sebe sama, ale abychom hledali kontakt k Bohu. A za třetí Ježíš jmenuje půst. I to je způsob, jak navázat kontakt s Pánem Bohem, podobně jako modlitba. Postem se vyjadřuje pokání z hříchů, volá se v něm o milost,
prosí se o boží promluvení do určité životní situace, do rozhodnutí. A v židovství Ježíšovy doby se jednalo o velmi běžnou věc. Pokání prý bylo považováno za více než almužna. A tak nejzbožnější židé drželi půst i několikrát týdně. A tak Ježíš opět vede své následovníky k tomu, aby zvážili, proč se postí. Jde o jejich vztah k Bohu, nebo jde o to ukázat se před lidmi? Jde o naslouchání Bohu, nebo o mnohomluvnost před lidmi? A tak bychom to Ježíšovo kázání mohli dnes shrnout. Pusťte Boha ke slovu ve vašem životě. Uprostřed všech vašich vztahů s druhými lidmi, ve vztahu k sobě samotnému, uprostřed životních lapálí a rozhodnutí, toto všechno podřiďte Pánu Bohu. Naslouchejte, jak On vás vede. Nebojte se být nepopulární. A napadají mě ještě dvě taková nepovedená nepochopení dnešního textu. Nejprve, když začneme zkoumat modlitby druhých lidí, když začneme hodnotit upřímnost jejich víry a určovat pravdivost modliteb a pravdivost pokání těch druhých. Ježíš tady mluví k nám, máme zkoumat náš vztah k Pánu Bohu, ne zbožnost těch druhých. Máme hledat u sebe. Kdyby to bylo opačně, tak bychom zůstali u pokrytectví. A takové druhé nepochopení, někdy můžeme propadnout pochybnosti, že naše skutky nejsou dost dobré a že naše modlitby neumíme sformulovat a že půst neumíme vydržet. A to se zase zastavme a uvědomme si, že se zase soustředíme na svůj vlastní výkon. Pánu Bohu jde ale o upřímnost vztahu. I když koktáme, můžeme se velmi dobře modlit. Když zpíváme falešně, Pán Bůh slyší hlas našeho srdce a slyší naši chválu. Když se v postu neudržíme a sníme někdy ten kus kuřete, Pán Bůh ví, že nám jde o něj. Vždyť nás hned v úvodu svého kázání nahoře ujistil, vy jste světlo světa a vy jste sůl země. Ne kvůli své oslnivé zbožnosti, ne kvůli svému životu bez poskvrny, ale protože žijete z milosti. Protože jste poznali Boží velikost a svou malost, protože jste poznali Boží velikou lásku a svou nedostatečnost a Boží odpuštění a svůj hřích. A do světa svítíte a odrážíte to, že Bůh vás přijal za své děti a Bůh se stal vaším otcem. Ne proto, že vy byste si Pána Boha adoptovali. On přijal vás. Proto jste světlem světa. A není tam vy budete světlem světa nebo vy se stanete světlem světa, ale vy už jim jste pro Kristův kříž. Nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. To píše radostně apoštol Pavel, když Galackým vysvětluje tu úžasnou zprávu o vysvobození od všech našich nadstaveb, podmínek, přídavků, od našich zákonů a vlastních výkonů. Jsme spaseni z milosti, z Boží iniciativy. Bůh se sklonil k nám. A tak nemusíme žít ve strachu o sebe, o svou dokonalost, o svůj veřejný obraz, o popularitu, ani se starat o druhé a jejich mínění o nás nebo naše mínění o nich. Dostali jsme plnost milosti. Dostali jsme plnost Ducha Svatého, který v nás působí a proměňuje nás k Božímu obrazu. A tak mu otevřeme v našem životě prostor, aby mohl jednat. Otevřeme naše uši a poslouchejme, co nám Bůh chce říct. Když se pak večer postavíme před to zrcadlo, tak se můžeme potutelně usmívat a mít radost, že Pán Bůh nám dal vykonat něco dobrého, co pomohlo a co potěšilo a že si nás tak používá.
A že lidé mohou vidět ty skutky spravedlnosti, ale ne nás, ale Pána Boha. Že lidé mohou vidět záři reflektorů, která svítí k Boží oslavě a ne na nás. A do toho kartáčku na zuby, jako do mikrofonu, můžeme zašeptat modlitbu díků za Boží milosrdenství a za lásku k nám. Amen.